Posloucháte projekt Duchovní audioknihy Elizabeth Hajch, Yoga a sexualita. Praxe. Přeměna sexuální síly je docela jednoduchá a právě proto možná některým připadá těžká. Přitom nás bez děky napadá historka o jednom učni alchymie, který dostal zaručený recept, jak a z čeho může vyrobit zlato. Nejdůležitější požadavek byl, aby během vaření a přípravy směsi za žádnou cenu nemyslel na hrocha. Druhého rána, když se ho jeho mistr zeptal, jak jeho experiment dopadl, adept s hlubokým smutkem odpověděl. Dbal jsem všech instrukcí a všechno udělal správně a vše by dobře dopadlo, ale přestože jsem dosud ani pořádně nevěděl, jak hroch vypadá, teď, když jsem na to nesměl myslet, mi v hlavě běhalo celé stádo hrochů a tak se z mé směsi zlato nestalo. Za předpokladu, že je žák ve stálém stavu nadčasovosti, tedy že je trpělivý, má první rada na této cestě zní, aby ten, kdo chce vést zdrženlivý život z vnitřního přesvědčení, v žádném, ale opravdu v naprosto žádném případě neskládal slib. Pokud totiž někdo věří, že už je opravdu zralý, že už nemyslí na sexuální touhy a stojí nad nimi, že je jeho tělo poslouchá a do toho složí slib, okamžitě ho popadne ďábel a vyvolá v něm panickou hrůzu. Začne si myslet, že teď je všechno definitivně nenávratně ztraceno. Odteď musí nepřetržitě myslet na svůj příslib. Nebude moci myslet na nic jiného, ať chce nebo ne, jako by peklo vypustilo všechny čerty a ti se na něj sesypali. Tihle čerti ale nejsou nic jiného než zvíře v nás. Jak Paracelsus nazval tuto tělesnou sílu, nebo tělo, které působí proti duchu, takže děláš, co nechceš, jak tuto sílu popsal svatý Pavel. A protože jsou tak myšlenky stále směrovány k sexualitě, dojde ke stimulaci pohlavních orgánů a žák bude trvale zmítán sexuálními touhami a fantazie mu bude malovat smyslné obrazy. Najednou pochopí svatého Antonína na Sahaře, který 40 let na poušti nepřetržitě vídal velice erotické scény, nahé ženy, které ho lákali, a mnoho dalšího, a musel proti tomu všemu bojovat. Samozřejmě mu tyto obrazy vnukovali ďáblové. Dnes bychom řekli, že tyto obrazy mu promítalo jeho nevědomí, ale výsledek je tentýž. Je to jen otázka názvosloví. Nakonec, po 40 letech, svatý Antonín nad těmito ďábly zvítězil. Ale zbytečně, neboť pohleď, oni všichni ještě dnes žijí, dokonce se rozmnožili a vrhají se teď všichni na ubohého asketu, který složil slib. Skládat sliby se tedy nedoporučuje. Co se ale doporučuje, je přestat se zdrženlivostí a začít vést sexuální život založený na opravdové lásce. Jestliže abstinence přináší nesnesitelné trápení, není to žádná škoda a žádný hřích. I tak se dá jít kupředu, i když pomalej. Kdo ale vytrvá, aby vyššího stupně dosáhl co nejrychleji, tomu bych poradila,
aby úplně zapomněl na sliby nebo cokoliv podobného a s tím i na to, ohledně čeho chtěl slib skládat. Měl by na sexualitu se vším všudy úplně zapomenout. Velmi snadné, že? Jen kdyby neexistovali ďáblové, neboť i když člověk úplně prokoukne podvod přírody a věčně se opakující sexuální záležitost mu přijde nudná, tak nejzaručenějším návodem k tomu, jak náhle probudit nesnesitelné sexuální touhy a odpovídající tělesné reakce, je zaobírat se sexualitou v mysli. Tak zjistíme, jak se z našeho nevědomí projevuje negativní pól, co by duch odporu a jak na nás působí. Není divu, že náboženství mu říká ďábel. A není tak snadné se s tímto ďáblem vypořádat, neboť já jsem jím. Já jsem on. Tat tvam asi. Kromě ďábla nevědomí nás ani tělo nenechá jen tak na pokoj. Tělo bylo dosud nastavené na sexuální život, žlázy znovu vyžadují vybití a dokud nenalezne sexuální síla cestu k vyšším centrum projevu, kumuluje se v pohlavních žlázách. Později, když tato síla už najde pomocí jógických cvičení cestu k vyšším nervovým centrům a dokáže se v nich projevit jako vyšší forma tvůrčí síly, půjde přeměna mnohem snadněji. Pak také budeme mít mnohem více klidu. To první období je nejtěžší právě proto, že sexuální síla, která ještě nenalézá žádný východ, o to víc dráždí pohlavní orgány. A tak člověk ze začátku musí překonat dvojitou potíž. Na jedné straně ho jeho fantazie a rozum nenechávají na pokoji, na druhé její zadržovaná sexuální síla tělesně rozpaluje ještě silněji než předtím. Ale právě to je třeba. Neboť nadměrné rozpálení postupně působí na vyšší nervová centra, dráždí je a toto dráždění je probouzí z latentního dřímajícího stavu, jako princ probudil šípkovou růženku svým polibkem ze spánku. Polibek je sexuální projev. Když se člověk tedy probojuje prvními potížemi, když odolá duševnímu a tělesnému dráždění a překoná ho, dojde k přeměně mnohem snáz za odměnu. Velmi důležité je ale také to, abychom sexuální síle, která se jde vzhůru, dali příležitost, aby se mohla skrze vyšší nervová centra projevit a mohla jimi proudit. A co nám v tom nejvíce pomůže? Jógická cvičení, koncentrace, meditace a práce. Tělesná a duchovní práce. Jógická cvičení začínají pránajámou, tedy ovládáním dechu. Skutečně pochopit důležitost ovládání dechu můžeme teprve, když si uvědomíme skutečnost, že každý pohlavní styk napodobuje dýchání, tedy rytmické spojení dechu s plícemi. Každý nádech a výdech je stejně tak životodárný akt jako pohlavní styk. Dýchání nám dává s každým nádechem znovu život, zatímco pohlavní styk dává život nové bytosti. Proto nám správné dýchání přináší právě tak naplňující pocit slasti jako milostný akt. Pránajámická a tělesná cvičení, Indové jim říkají hatajógická cvičení, slouží k tomu, aby tělo obecně oživila a zduchovnila a tím ho samozřejmě učinila a udržela zdravé. Podrobně jsme je popsali v knize Sport a yoga,
kterou jsem napsala a vydala se svým kolegou Selvarajanem Yesudianem. Tato kniha, kterou držíte v ruce, je vlastně takové pokračování. Proto zde uvádím jen ta jogická cvičení, která jsou pro zdrženlivý život obzvláště doporučení hodná. Vedou totiž krev ze spodní části těla do horní poloviny a do hlavy, čímž působí na pohlavní orgány uklidňujícím a na vyšší centra stimulujícím způsobem. Podívejme se na speciální cviky, na přeměnu sexuální síly v duchovní energii a na cvičení, které nám pomáhá ovládat a používat životní energii jako životodárný magický oheň. Svíčka Sarvangasana. Tímto cvičením přivádíme krev z nohou a spodní části těla do hlavy, do mozkových center, do krku a ramenou. Tím posilujeme mozkové orgány, které jsou zdrojem naší paměti a koncentrační schopnosti. Také povzbudzujeme štítnou žlázu, která sídlí v krku a řídí rozum a srdce a zapojuje nás do času. Srdci se uleví a jeho činnost se srovná. Postup. Ležíme na zádech, ruce, které máme natažené podél těla, s dlaněmi obrácenými dolů, tlačíme k zemi. Zhluboka a klidně vydechneme a pomalu opatrně zvedneme natažené nohy tak vysoko, až je budeme mít svisle. Během klidného nádechu pomalu a opatrně zvedáme natažené a k sobě přimknuté nohy bez pokrčení kolen. Poté zvedneme trup, který podpíráme oběma rukama v oblasti ledvin, tak vysoko, až celý trup i nohy budou v jedné svislé linii. Dýcháme břichem a zůstaneme v této poloze, dokud je to bez námahy příjemné. Potom se pomalu vracíme zpátky, nejdříve trup a potom natažené nohy a zůstaneme ještě chvíli ležet. Dýcháme pomalu a pravidelně, aby se krevní oběh mohl vrátit zpět do normální dráhy. Při tomto cvičení nesmíme nic dělat prudce a zbrkle. Mohlo by tím dojít k poškození srdce. Stoj na ramenou. Toto cvičení se svým účinkem podobá pozici svíčky, ale jeho provádění je lehčí. Ležíme na zádech, ruce máme podél těla, s výdechem pomalu zvedáme nohy. Rukama se podpíráme v bocích a nohy natáhneme dozadu. Tím se liší toto cvičení od pozice svíčky. Také při ní rukama nepodpíráme trup, nýbrž boky. Dýcháme pomalu břichem a zůstaneme v této poloze, dokud je to bez námahy možné. Potom se pomalu a koordinovaně vrátíme do polohy v leže, na zádech a uklidníme se mírným a zároveň soustředěným dýcháním. Stoj na hlavě. Působením je toto cvičení podobné pozici svíčky. Přesto jsou při něm silněji ovlivňována nejvyšší mozková centra, která jsou u průměrného člověka ještě v latentním, dřímajícím stavu. Tato centra se touhle pozicí a doplňujícími koncentračními cvičeními aktivují. S jeho pomocí se dostáváme na úroveň vědomí tvůrčí síly, která je v nás, posiluje se naše paměť a probouzejí se v nás vyšší duchovní schopnosti. Postup. Ve výchozí pozici si klekneme na zem a sedneme na paty. Ruce sepneme k sobě a vytvoříme z nich půlkruh.
Hřbety rukou směrují dolů. Potom sehneme hlavu a vložíme ji do sepjatých dlaní, do horního středu půlkruhu. Lokty jsou na zemi, ale nepříliš směrem ven. Teď zvedneme trup a propneme nohy. Jakmile získáme rovnováhu, zvedneme obě nohy svisle do výšky. Můžeme je natáhnout buď jednu po druhé, nebo obě najednou. V této pozici se trváme tak dlouho, jak bez námahy vydržíme a přitom klidně a plynule dýcháme. Volný stoj na hlavě je někdy ze začátku těžký. V tom případě začínáme s cvičením v rohu místnosti nebo před pohoukou, zkrátka někde, kde se v případě nouze můžeme nohama na chvíli o něco opřít. Když se vracíme do původní polohy, nejdříve pokrčíme nohy, pak se zbalíme zpět do pozice v kleče a sedneme si na paty. Tímto způsobem zažijeme na několik minut pocit klidu. V žádném případě nesmíme ze stoje na hlavě spadnout nebo dělat jiné prudké pohyby. Transmutace. Toto cvičení je k přeměně sexuální síly nejdůležitější a nejúčinnější. Sedneme si do padmásány, lotosového sedu. Dýcháme plným jógickým dechem a silou imaginace si intenzivně představujeme, že my sami, tedy naše vědomí, naše duchovní já, při každém nádechu sestupujeme do kostrče a odtamtud pomalým výdechem stoupáme páteří, tedy, že zcela vědomně pomalu jdeme nahoru až k lebce, kde se nachází čakra Sahasrára. Popis tohoto cvičení je velice jednoduchý, přesto jeho pomocí můžeme odvést veškeré dráždění z pohlavních žláz do vyšších center a v nich sexuální sílu uložit jako sílu tvůrčí, tedy za předpokladu, že toto cvičení provádíme správně. Jde tak o nejdůležitější cvičení na přeměnu, neboť nám pomáhá vést sexuální sílu do vyšších center, abychom ji skrze tato centra mohli v její přeměněné formě projevovat a používat co by tvůrčí magickou sílu. Nejdříve musíme pomocí sexuální síly natolik zvýšit odolnost orgánů, v nichž tvůrčí síla dosud jen dřímala, že se probudí ze svého latentního stavu a stanou se aktivními. Potom se tato síla už nebude projevovat jako sexuální, nýbrž jako duchovně magická. Dále je třeba naučit se další cvičení. Duchovní sílu, kterou jsme my sami rozvést do celého těla, to znamená projít svým já celé tělo a promítnout se do všech jeho částí. Sexuální sílu, která je naším vlastním zhmotněným já, totiž nestačí přeměnit a vést do vyšších center. Nýbrž naším cílem je, abychom pomocí těchto vyšších nervových center vyzařovali a používali životní energii jako sílu magickou. Kámen mudrců nestačí jenom vyrobit. Musíme také vědět, jak a k čemu ho lze použít. Není nám nic platné, že vlastníme kouzelnou hůl, dokud ji nepoužíváme. Nejsme žádní mágové. Toto cvičení je vlastně velmi jednoduché. Není ničím jiným, než vedením vědomí doprovázeným tvůrčí magickou silou. Toto vědění je magicky živé a životodárné. A jak se magicky živým a životodárným stalo? Tím, že my sami vědomně jsme se stali touto silou. Já je život.
A kde jsem vědomě já, tam je také život. Kam vědomě jdu, tam je vše živé a životodárné. Pokud se někdo nad těmito dvěma větami zamyslí a správně jim porozumí, pozná všechna tajemství života a smrti. Cvičení se provádí nasledujícím způsobem. Plným jógickým dechem se hluboce nadechneme, zcela vědomně nasajeme vzduch až do plicních hrotů. Potom vedeme s výdechem, který by měl být pomalý a trochu zadržovaný, vědomí nejdříve do špiček nohou, tedy my sami jdeme svým vědomím do špiček nohou. Jasně ucítíme, jak v chodidlech vzniká proud a nejprve teplo. Později, když jsme trénovaní, ohnivé horko, takové horko mravenčení. Ze začátku takto cvičíme asi 5 až 10 minut. Později můžeme i déle, neboť uškodit nám toto cvičení v žádném případě nemůže. Nemusíme se koukat na hodiny. Při cvičení přesně ucítíme, kdy začne naše koncentrace postupně slábnout. Pak můžeme přestat. Bez naprostého soustředění, tedy když přitom nejsme zcela přítomni, je toto cvičení k ničemu. Nejlepší je provádět ho v leže na zádech, aby mohla krev cirkulovat rovnoměrně po celém těle. Časem ucítíme, jak se chodidla nabíjí vyššími frekvencemi soustředěného vědomí a jak se postupně v těle zvyšuje mravenčivé teplo. Podle toho můžeme také zvýšit své vědomí a s ním i záření a nabít nohy vyšší životní energií. Potom můžeme začít s rukama. Nejdříve prostoupit pravou ruku, potom levou, pak obě zároveň. Dokud i zde neucítíme teplo a mravenčení. Dál můžeme prostoupit celý trup, celé tělo zevnitř ven, takže ucítíme v celém těle zvýšenou životní energii jako mravenčivé teplo nebo dokonce horko. Probudíme se po celém těle. Tělo přijímá toto záření jako otevřená miska a začíná žít mnohem intenzivněji. Celé tělo od prstů na nohou až po temeno, až po končeky prstů na rukou začíná žít a být všude tak intenzivně probuzené, tak živé, až se nás zmocní pocit, že jsme naplněni světlem, mocnými světelnými paprsky. Není to prázdný pocit. Odpovídá skutečnosti, že tímto cvičením rozvíjíme ze světla utkané éterické tělo. Někteří mystikové toto neviditelné světelné tělo nazývají diamantové. Bible ho popisuje v evangeliích. Kristus se na hoře Tábor ukázal svým 3 učedníkům ve svém zářivém těle. Po 6 dnech pak Ježíš vzal k sobě Petra, Jakuba a jeho brata Jana, vyvedl je o samotě na vysokou horu a proměnil se před nimi. Jeho tvář zářila jako slunce a jeho šaty zbělely jako světlo. Jeho šaty se rozzářily a úplně zbělely jako sníh, tak jak by je žádný bělič na zemi nemohl vybílit. Stejně jako dokážeme oživit kus mrtvého železa elektřinou nebo magnetem, tak dokážeme tímto cvičením učinit lidské tělo magnetickým živoucím. Stejně jako je magnetismus magická síla, tak je lidské tělo schopné projevovat a vyzařovat magicko-lidské schopnosti a síly. Tak získáme vládu nad
magicko-tvůrčími energiemi. To se ale podaří pouze přeměněnou sexuální silou. Jako dokáže dát sexuální síla život nové bytosti, dítěti, tak tato životodárná síla dokáže stvořit zcela novou bytost v nás, přivést životní sílu nové bytosti do našeho vlastního těla. Tak se ze starého smrtelného Adama stává nový, vzkříšený a nesmrtelný Kristův člověk. Ze síly vyššího, zesíleného vědomí povstává zesílená životní síla. Jejíž vysoké frekvence nestrpí žádné bakterie, žádné viry. Tak chápeme imunitu boholidí vůči jakékoliv nemoci. Ale i když se člověk ještě nestal bohočlověkem, už může podle své úrovně nejdříve trochu a postupně stále víc, stále duchovněji používat zvětšené síly soustředěného vědomí. Když někde v těle nastane porucha, můžeme toto záření intenzivně vést do tohoto konkrétního místa a s překvapením zjistíme, jak pomocí řízené životní energie často zcela náhle bolest zmizí. Zánět pomine a jiné zdravotní potíže se dají do pořádku. Frekvence vědomí jsou nesrovnatelně vyšší než takzvané krátké vlny, rentgenové nebo rádiové záření. Samozřejmě je pak nesrovnatelnější větší i účinek. Zázračné účinky můžeme vyvolat nejen na vlastním těle, ale pokud jsme v řízení vědomí trénovaní, dokážeme tyto vysoké frekvence vést i do jiných bytostí. Tím nastolíme v jejich těle pořádek. U tohoto bodu se mi vzpírá tuška v ruce. Když pomyslíme na to, kolik škod s těmito věcmi napáchají neznalí, nízcí a ješitní lidé, pochopíme, že je lepší o tom pomlčet. Byli velcí mágové, jako například Mesmer, Dupotet, Marquise de Puysegre a jiní, kteří o těchto záležitostech otevřeně hovořili. Výsledkem bylo a stále ještě je, že si neznalí lidé začínají s těmito silami zahrávat. Většinou z ješitnosti chtějí druhé, kteří o to vůbec nestojí, agresivně zmagnetizovat. Přenášejí tím ale na trpící lidi své vlastní nečisté záření, ze kterého pak mohou objekty jejich léčení teprve pořádně onemocnit, nebo se jejich choroba může zhoršit. Zůstaňme tedy u toho, že si vytvoříme vyšší životní energii sami pro sebe a naučíme se ji správně vést a používat. Učiňme své tělo živým a probuzeným. Člověk, který toto cvičení praktikuje z čisté touhy po Bohu, získá mnoho nových vnitřních zkušeností a otevřou se před ním skryté dveře, takže dříve nebo později z opravdové lásky, nikoli z marnivosti a z touhy po obdivu, bude chtít a moci pomáhat i ostatním. Na této úrovni už se nemusí učit od jiných, jak a k čemu může vlastní vyšší záření využít. Ignác z Loyoli, Páter Barré nebo Valentin Greet Rakes se také od nikoho neučili, jak mají léčit posedlé a jiné těžce nemocné lidi. Proto o tom dál už mluvit nebudu. Cvičme tedy s železnou vůlí a získáme klíč k přeměně sexuální síly v
v tvůrčí božskou sílu. Během jogických cvičení bychom ale v žádném případě neměli myslet na to, že cvičíme proto, abychom uklidnili své sexuální žlázy a mohli vést zdrženlivý život. Neboť čert nikdy nespí a pokud zaměříme myšlenky na pohlavní orgány, tak se právě tímto řízením vědomí vzruší a probudí. Mysleme tedy při cvičení jógy na zdraví, na klid, na rovnováhu, ale především se pokusme v sobě probudit, zažít a uskutečnit pocit celistvosti. Snažme se v sobě zažít pocit dokonalé soběstačnosti. Probuďme v sobě jistotu, že v žádném ohledu nepotřebujeme doplnění ani pomoc zvenčí, že neočekáváme lásku od ostatních, nýbrž dáváme vše, co v sobě máme a čím jsme. Já jsem celek. Tento pocit nám dává neotřesitelnou sebejistotu, neohroženost a odvahu. Stává se z něj stav bytí, který v sobě nepřetržitě nosíme. Jsme vždy spokojení, protože máme všechno v sobě. Tento stav nám ze všeho nejvíc pomáhá proti jakékoliv sexuální touze. Neboť sexuální touha vzniká z pocitu nedostatku, z hledání doplňující poloviny, která nám chybí a bez níž se cítíme osamělí a opuštění. Když jsme ale všechno nalezli v sobě, když jsme celkem, co ještě potřebujeme? Co nám ještě chybí? Dobrý obecný účinek hatajogických cvičení můžeme ještě podpořit tělesnou prací. Ta nám stejně jako cvičení hatajogy pomáhá odvést myšlenky a nadměrný tok krve od sexuálních orgánů. Sexuální síla je životní síla, kterou si můžeme ponechat pro své tělo. Kromě jogických cvičení je tělesná práce skvělý pomocný prostředek. Práce zaměstnává tělo a rozděluje krev rovnoměrně mezi svaly a namáhá i rozum. Mniši a řeholnice bývají, kromě svého duchovního zaměstnání, činní také v domácnosti, na zahradě nebo v různých klášterních dílnách. Můžeme se ale věnovat i jiné fyzické práci nebo sportovat. U těchto čistě tělesných aktivit se ale může stát, že zatímco loupeme brambory, veslujeme, hrajeme tenis nebo děláme cokoliv jiného, rozum bude stále znovu sklouzávat nežádoucím směrem. Budeme stále znovu myslet na to, že pracujeme z toho důvodu, abychom navedli sexuální síly jiným směrem a zabránili tak jakémukoliv přívalu krve do pohlavních orgánů. Tím jsou ale naopak všechny myšlenky celé vědomí a tím pádem i celý přítok krve vedeny právě do těchto orgánů. Ku podivu ale získáváme už při těchto prvních bojích velmi užitečnou zkušenost a sice, že to není tělo, kdo vyvolává sexuální vášně, kdo nás nenechá na pokoji, nýbrž rozum. Někdo by na to mohl namítnout, že sexuální touha ovlivňuje rozum z podvědomí. To ano, ale jen do té doby, dokud sexuální síla nenajde cestu k vyšším nervovým centrům. Neboť když člověk svou vlastní zkušeností dospěl tak daleko, že se přeměněná sexuální síla projevuje
jako síla tvůrčí, už není potlačena do podvědomí a nepůsobí tedy už z podvědomí jako jed. I potom ještě můžeme, pokud chceme, pomocí rozumu zavést sexuální sílu zpět do pohlavních orgánů a prožít ji prostě jako sexuální sílu. Rozum je schopen otočit kormidlo tam, kam mu vědomí přikazuje. A už na začátku našeho boje s tvůrčími silami můžeme zjistit, jak velkou úlohu rozum na naší cestě k Bohu má. O, tento požehnaný had, který může vést naši životní energii s jejím kroucením nejen dolů, ale stejně tak nahoru. K Bohu, když je naše vědomí jeho pánem. Víme velmi dobře, že v pubertě se tělo ohlašuje elementární silou. Životní napětí je vysoké a sexuální síla značná. Proto může mladý člověk v pubertálním věku ovládá-li svou sexuální sílu a přeměňuje ji v sílu duchovně tvůrčí, nejrychleji udělat pokrok na duchovní cestě a dosáhnout Boha. Mladý člověk má to nejlepší palivo, aby mohl rozpálit vyšší centra. U sexuálně silných zvířat ale vidíme, že sexualita v jejich životě hraje mnohem menší roli než u lidí, kteří své sexuální reakce pomocí rozumu mnohonásobně zvětšují a nafukují. Jak netušeně velkou roli hraje mentální přístup v případě pohlavních žláz, dokazují zkušenosti, které lidé mohou získat v životu nebezpečných situacích. Po obležení Budapešti v roce 1945 se mnoho žen a mužů stalo vinou nepopsatelného strachu ze smrti impotentními. Odkud věděli pohlavní orgány, že má člověk ve svém vědomí, ve svém rozumu strach ze smrti? Odkud ví rozmnožovací orgán každého člověka a také každého zvířete, že v nebezpečí života se nesmí plodit potomstvo? Přírodovědci velmi dobře znají nesmírnou moudrost přírody, která se projevuje při katastrofách. Strach ze smrti ve vědomí způsobil v Budapešti u ohromného množství žen vynechání menstruace a u mužů ztrátu potence. Naproti tomu známe případ jednoho muže, kterého chtěla násilím získat jedna nepřátelská vojákyně a protože neprojevoval žádný zájem, pokoušela se ho k tomu přinutit revolverem. Muž, který byl v tuto chvíli velmi rozrušen z toho, že je zřejmě už zcela impotentní, nebyl schopen vůbec žádného mužného tělesného projevu, byl z čirého strachu o život i přes svou apatii vůči této cizí, agresivní ženě, najednou schopen splnit její přání. V tomto případě způsobil smrtelný strach pravý opak, tedy potenci. Mohli bychom uvést další příklady, jak lidská mentalita působí jak na pohlavní orgány, tak i na sexuální touhy. Jaký ale dokáže příroda klást odpor, základní princip homeopatie, dokazuje další případ. Jeden muž, už mnoho let impotentní, si předsevzal, že tohoto stavu aspoň využije k tomu, aby se stal svatým, protože v celibátu už musel žít tak jako tak. Jeho tělo v okamžiku, kdy se tak rozhodl, však ku podivu zareagovalo dosud netušenou potencí. Překážka tedy v tomto případě netkvěla v těle, nýbrž v mentalitě, ve způsobu myšlení. Hned na začátku života bez sexu, tedy zcela vědomně,
objevíme nepředstavitelně účinnou moc mysli a myšlenky. Tím učiníme první velký objev a zažijeme ho na vlastním těle. A tak uděláme první a nejtěžší krok. Síly z pohlavních orgánů můžeme tedy odvést tělesnou prací, ale účinné je to pouze tehdy, když zároveň s tím rozptýlíme, umlčíme u hlavního nepřítele, hada, mysl a její myšlenky. To jde nejlépe, když si zaměstnáme hlavu něčím jiným. Dvě věci nemohou být současně na jednom místě. A tak musíme sexuální myšlenky vytlačit jinými myšlenkami. Už jsme si pověděli, že nikdo by neměl začínat se zdrženlivým životem, dokud z něj sexuální touhy sami neopadnou jako zralá slupka. A zde teď vyvstává otázka. Pokud je ale přece jen zapotřebí boje, proč bychom se do něj měli i přesto pouštět? Za prvé, neexistuje žádné měl bych nebo musím. Tyto rady jsou určeny pouze lidem, kteří chtějí cvičit jógu, aby se co nejrychleji posunuli vpřed, protože v sobě mají neuhasitelnou touhu po Bohu. Na jedno ale nesmíme zapomínat. I ten, kdo je ve svém nitru už tak daleko, že se chce sexuality vzdát z vnitřního přesvědčení a sexuální sílu užívat jen jako palivo k rozžhavení svých vyšších nervových a mozkových center, můžeme to srovnat třeba se žhavením elektronek pomocí elektrického proudu. V sobě stále ještě má zvíře, jak se vyjádřil Paracelsus. I poté má tento člověk tělo a v něm žlázy, které byly zvyklé na pravidelné sexuální uspokojování. A protože žlázy nedokážou pochopit, proč chce jejich pán najednou žít bez sexu, dožadují se dál uvolnění tlaku, který v nich nahromaděná sexuální síla působí. Příroda je ale velmi pružná, a tak jako si žlázy zvykly na pravidelné uvolňování, si mohou postupně s pomocí vědomím ovládaného rozumu a vhodných jogických cvičení zase odvyknout. Chce to samozřejmě čas, u někoho kratší, u jiného delší, než člověk, ať už muž nebo žena, přenastaví své žlázy a dokáže prosadit svou vůli i v těle. Přitom se naučí, jak se může osvobodit z otroctví těla a stát se pánem ve vlastním domě. A k tomu mu pomáhají již zmíněná duchovní a tělesná jogická cvičení, která jsou spolu úzce spojena, a tvůrčí činnost. Neboť vyšší centra můžeme otevřít jen tehdy, když jim dáme možnost vydávat tvůrčí sílu. Cvičení, která nám pomáhají k přeměně sil, jsou hlavně duchovního rázu. Tělesná cvičení pomáhají odvést tvůrčí sílu do vyšších center, duchovní přispívají k tomu, abychom ji mohli použít. Musíme se naučit, jak ovládat své myšlenky a rozum a nasměrovat je tam, kam chceme. A také přemýšlet o tom, o čem přemýšlet chceme, a ne o tom, co nám od někud přijme do hlavy a nutí nás myslet právě na to. Tolik se o tom mluví a přesto je málo těch, dokonce i mezi pilnými žáky jógy, kteří si dají tu námahu a pokusí se to převést do praxe. Většina očekává, že se díky tělesným jogickým cvikům bude moci bez vlastního vnitřního úsilí lépe koncentrovat. Ale ono je to přesně naopak. Fyzická cvičení umíme správně provádět teprve tehdy, když se při nich veškerou pozorností soustředujeme
dovnitř. Koncentraci myšlenek se můžeme naučit pouze a jedině tím, že se budeme koncentrovat. Neexistuje žádný magický prostředek, kterým by se pohodlní lidé naučili soustředění bez vlastní vnitřní námahy. Tělesnými jogickými cviky můžeme dosáhnout toho, že mozková centra budou lépe zásobována krví, čímž se stanou silnějšími a živějšími a tak nás budou lépe poslouchat a sloužit nám. Ale poslouchat mohou mozková centra jen tehdy, když je tu něco, co jim poroučí a co je správně používá. A toto něco jsme zase jen my sami. Kdo jiný? Co jiného? Tak tedy poručme svým mozkovým centrům, pošleme mnoho síly do těla a mysleme na to, na co chceme my, a ne na to, co nám vnucují naše myšlenky. A k tomu můžeme vzít přeměněnou sexuální sílu, kterou jsme nevydali, nýbrž si ponechali. Schopnost koncentrace samozřejmě můžeme zvyšovat a k vysokým duchovním úrovním dospět i bez zdrženlivého životního stylu. Ale úspěchu dosáhneme nesrovnatelně rychleji a účinek bude nápadně silnější, když si životní oheň ponecháme zcela pro sebe. Sexuální síla je formou projevu našeho vlastního já. Já jsem jí, i když nevědomně. Pochopíme tedy, že když nevydáme sexuální sílu, tedy sebe, tělem, nýbrž si ji ponecháme, posílíme tím sami sebe, tedy svou vůli a své magické sugestivní záření. Můžeme tedy být mnohem více sami sebou. Musíme upevnit svůj vnitřní přístup k tělu. Když jsou žlázy vzrušené a posílají do vědomí obrazy sexuálních fantazií a tělesné touhy, nepovolíme, ale zeptáme se sami sebe. Kdo je silnější, já nebo sexuální touha mého těla? Samozřejmě, že já. A pak se okamžitě začneme velmi intenzivně zaobírat něčím jiným, co zaměstná naši pozornost. Už víme, že na jednom místě nemohou být dvě věci současně, a tak musíme všechny sexuální myšlenky vypodit z hlavy jinými myšlenkami. A tady nás čeká překvapení. Tělo uposlechne a sexuální vášně utichnou. A jestli pak jdeme na procházku, pozorujeme let ptáků, vydáme se na ryby a naplno se soustředíme na to, abychom nějakou chytili, věnujeme se doma józe, čteme si zajímavou knížku, hrajeme na klavír nebo jiný nástroj, pracujeme na zahradě, cvičíme psa nebo se prostě věnujeme svým každodenním úkolům, to už je zcela a úplně na nás. Každého zajímá něco jiného. Každý má jiný osud. Každý jen sám v sobě musí a může cítit, k čemu má talent a možnosti, na co má chuť a co ho zajímá tak silně, že u toho zapomene na sexuální touhy. Na tom, čím odvedeme pozornost od sexuálních tužeb, nezáleží. Důležité je, že ji odvedeme. A jak na této úrovni reaguje tělo? Dokud jsme zcela ponořeni do nějaké tvůrčí činnosti, neozývá se vůbec. Užívá si, že je nabíjeno vyššími frekvencemi, čímž se stává zdravějším a podílí se na osvíceném stavu já. Může se stát, že se po skončení nepřetržité práce a po ní následujícím několikadenním odpočinku ozve erotickými sny, a to nejdříve ve spánku, později ale i v bdělém stavu.
Evidentně tedy ještě nejsme na úrovni, na níž můžeme tělo, tedy životní proud, vždy vědomě ovládat. A tak dál zařazujeme speciální jogické cviky a znovu začínáme plni síly a koncentrace pracovat. Pokud by ale někdo dokázal využít své síly v tvůrčí práci a přesto měl s tělem nesnesitelné potíže, pak by radila, aby své tělo uklidil normálním sexuálním životem. Tělo ostatně potřebuje mnohem méně sexuálního uspokojení, než si myslí lidé, kteří své žlázy nenechají na pokoji a dráždí je ostře kořeněnými pokrmy, povzbudivými nápoji, erotickou literaturou, filmy a jinými stimulujícími prostředky. Tím jsou žlázy přetěžovány, předčasně oslabovány a odsouzeny ke stárnutí. U zvířat můžeme vidět, jak zřídka si příroda žádá páření. Všechno záleží na tom, co si přejeme. Přání je nejvyšší síla a vede nás přesně tam, kam si přejeme dojít, kam si přejeme dospět celou svou bytostí. V této souvislosti bych obzvláště ráda něco doporučila. Nemodleme se k Bohu, aby nám pomohl překonat sexuální chtíč. Nezapomínejme, že Bůh žije v nás za naším lidským vědomím ve velkém nevědomí a On sám, Bůh, nás chce vést na cestě vývoje kupředu. Už nám tedy stejně pomáhá, většinou nás dokonce nutí mnohem víc, než nevědomý člověk tuší, neboť Bůh sám se chce v nás a skrze nás stát vědomým. Ovšem tím, že se modlíme za to, aby z nás Bůh sněl sexuální touhy, jak to bohužel mnozí činí, nehledě na to, že je to docela dětinské, se jen dále soustřeďujeme na sexualitu a znovu směřujeme mysl k pohlavním orgánům a ďábel je znovu tady. Nemodleme se k Bohu, aby nám pomohl překonat sexuální vášně. Nýbrž si pomozme sami. Kdo chce dosáhnout nejvyššího božského stupně a touží po Bohu tak silně a hluboce, že už se o nic jiného nezajímá, toho jeho mocné přání přivede na cestu, na níž se bude moci bez potíží odvrátit od sexuálních myšlenek a tužeb a s klidnými nervy se věnovat přeměně svých sil, aniž by musel žadonit o pomoc. A kdyby se někdo, kdo už se nachází na vyšší úrovni, svým sexuálním choutkám přece jen sem tam oddal, není to ani škoda, ani hřích. Je to stále ještě člověk z masa a kostí a milostný život mu nikdo nezakázal. A právě proto nemáme na začátku své cesty skládat žádný slib, abychom se později neměli za co stydět, pokud si jednou dovolíme své sexuální touhy realizovat. Člověk se pak nestydí ani tak za to, že se sexuálně vybil, nýbrž za to, že porušil svůj slib. Co se stalo, stalo se. A když jednou důstojně z opravdové lásky, s vnitřním odevzdáním a zdravou milostnou touhou prožije s partnerem tělesnou jednotu, nesmí se v žádném případě cítit jako slabý, pokleslý a hříšný tvor. Proč také? Bůh nám nepostavil žádné zábrany a nepředepisuje nám, že musíme žít bez sexu. Tak si také nic nepředpisujme, ale zeptejme se sami sebe, co chceme. A pokud je touha po svobodě větší než moc těla, pak dělejme ze svobodné vůle to, co děláme. Dál tedy cvičíme. Jednoho dne dosáhneme toho, že se žlázy ustavičným usměrňováním myšlenek uklidní a nechají nás na pokoji. A my můžeme postoupit na cestě duchovního vývoje dál. Pro muže je tento bod novou zkouškou.
neboť muž ví, byť nevědomně, že sexuální síla má pro člověka mnohem větší význam než splození nové generace. Ve svém nejhlubším nitru cítí, že sexuální síla je podstatou člověka. To také vysvětluje, proč si muži už od dětství svůj pohlavní orgán, který stotožňují se sexuální silou, s úzkostlivou péčí střeží a chrání. Mají zcela správný pocit, že pokud by o orgán své mužnosti a potence přišli, stalo by se něco hrozného a nenapravitelného. Muž instinktivně cítí, že on sám by byl ztrátou své sexuální síly v hmotném projevu zničen. Abychom tuto zkoušku učinili srozumitelnou, povíme si jednu charakteristickou příhodu. Měli jsme jednoho velmi drahého, duchovně vyspělého přítele, mnicha, který se stal mnichem proto, aby mohl celý svůj život vědomně a upřímně věnovat hledání Boha. Byl to silný, velice temperamentní muž. Celé noci nemohl spát, protože ho tělo nenechalo v klidu. Dělal všechno možné, co by mu mohlo pomoci, ale čas jeho zkoušek zřejmě ještě neuplynul. Pak k nám ale jednoho dne přišel celý zoufalý. Představte si, prohlásil, že najednou můžu dobře spát, můžu se nerušeně soustředit na práci, moje tělo už nereaguje, nechává mě úplně na pokoji. Pro Boha, myslíte si, že se ze mě najednou stal impotent? Musela jsem se hlasně smát. Poslyšte, promluvila jsem k němu. Tak dlouho usilovně cvičíte, abyste uklidnil své žlázy a abyste se mohl nerušeně věnovat duchovnímu pokroku. A teď, když byla vaše snaha odvést sexuální sílu do vyšších center korunována úspěchem, jste vyděšený, že se vám podařilo, oč jste se vší silou pokoušel, co jste hledal a chtěl. Uklidněte se. Nestal se z vás impotent. Naopak, přiblížil jste se tomu, abyste se stal pramenem vší potence. Takový je člověk. Dokonce i takový odhodlaný, silný charakter jako náš přítel mnich. To jsou ty dětské nemoci, které musíme prodělat, než nazbíráme zkušenosti, pokud už se nenarodíme jako pomazaný, jako vyvolený, a není vůbec na škodu dostat dětské nemoci. Úzká, strmá a hrbolatá je cesta, která vede do království nebeského, pravil Kristus a věděl, proč to říká. Také on bojoval za nebeské království a 40 dní se postil v poušti a právě tehdy, když se z Ježíše z Nazaretu stal Kristus, ho ďábel pokoušel nejsilněji. Ďábel samozřejmě neušetří ani nás, ale musíme mít před očima onen velký příklad a vědět, že vítězství je možné. Samozřejmě, i když už dosáhneme úrovně, na které nás naši žlázy nechávají v klidu, se stává, že se například při jižním větru znovu probudí a zaplavují nás erotickými myšlenkami. To pak cvičme jógu a zaměstnejme se tělesnou a duševní prací, která nám znovu a znovu a vždy také účinně pomůže. I když se před sexuální silou už otevřely dveře k vyšším duchovním centrům, plyne stále ještě nějakou dobu i ke svému nejnižšímu kanálu, kde se projevuje jako tělesně sexuální síla. Tato kdysi široká a pohodlná cesta životní proud stále ještě láká a přitahuje. Další úroveň nám již přináší mnohem více radosti. Už nebojujeme jen o to, abychom uklidnili pohlavní orgány a zkrotili své myšlenky. Nýbrž začínáme přeměněné sexuální síly, odkloněné od pohlavních orgánů, používat jako duchovní síly. První krok byl učiněn.
Dosud uzavřené dveře k vyšším centrům byly otevřeny. A jak můžeme tyto duchovní síly teď použít? Tady nám mimo děk přichází na mysl velká moudrost, kterou v jednom filmu Walta Disney sděluje vír mágovi. Ten se snaží vysvětlit jednomu dítěti, která pera pták používá k tomu, aby se zvedl ze země, a která zase k tomu, aby se udržel ve vzduchu. Vír chvíli naslouchá a pak rozzlobeně a s velkým opovržením pronese. Jak můžeš ty vysvětlovat, jak se má někdo naučit létat? Létat se naučíš jenom tím, že létáš. Jak moudré a jak pravdivé. I sexuální sílu se naučíme přeměňovat tím, že ji budeme přeměňovat. Důkladně se zamysleme. Co znamená přeměnit sexuální síly v síly duchovní? Je v lidech nějaký přístroj, kterým mohou transformovat frekvence sil a předělat je na jiné formy projevu? Ano. Je jich dokonce několik. Jsou to čakry, které nejen vyzařují, nýbrž fungují i jako transformátory. To víme, ale pouze rozumem. Když začnu používat nervová centra, která jsou sídlem čaker, zažívám různé vibrace nikoli jako vibrace nebo frekvence, nýbrž bezprostředně jako vědomé stavy bytí. Vezměme si například uši, tedy ušní nervy, které přijímají všechny vibrace tónů a sdělují je našemu vědomí. Ačkoliv jsme se rozumově naučili a víme, že tóny jsou vibrace a různé tóny mají různé kmitočty, naše vědomí je jako různé vibrace nevnímá, úplně jednoduše je prostě slyšíme jako různé tóny. Nejsme schopni vnímat, o kolik kmitočtů vibruje jeden tón méně nebo více než druhý, ale slyšíme je jako nižší a vyšší. A tak je to i s vůlí, i s tvůrčí silou. Při jejich nižších vibracích nevnímáme, jak vibruje, ale cítíme a vnímáme ji ve svém těle jako sexuální put. Při jejich vyšších vibracích ji v duši pociťujeme jako lásku, jako duševní touhu po jednotě. Na ještě vyšší úrovni ji pak vnímáme jako touhu po tvůrčím projevu, jako talent, jako intuici a tvůrčí ideje. A v jejich nejvyšších frekvencích ji cítíme jako čistě duchovní stav bytí, jako já jsem. Stejně jako nám uši a ušní nervy umožňují, abychom slyšeli tóny, ale už ne, abychom vnímali uši a ušní nervy, tak i tvůrčí sílu vnímáme různými projevovými orgány a čakrami jako sexuální put, jako emoce a jako bezprostřední stavy bytí. Když se nám aktivují vyšší nervová a mozková centra, ucítíme jen, že jsme najednou intuitivní, že máme tvůrčí nápady a chuť tvořit, že se v nás projevují netušené talenty, že máme očividně silnější vůli a lepší schopnost koncentrace, že jsme sebejistější a všimněme si, že máme větší vliv na své bližní, tedy, že jsme se stali sugestivnějšími. Nemůžeme tedy očekávat, že když se čakry a jejich sídla, vyšší nervová a mozková centra aktivují, tak se ozvou nějakými pocity nebo jinými znameními. Uši a jiné smyslové orgány, stejně jako vyšší nervová a mozková centra a čakry, vnímáme pouze tehdy, když nejsou v pořádku a třeba nás bolí. Dokud zdravě fungují, nevšimneme si vůbec, že existují. Rozdíly ve vibracích a frekvencích nebudeme moct vyčíslit, stejně jako naše uši, abychom zůstali
u našeho příkladu nemohou vyčíslit rozdíly v kmitočtech tónů, ale předávají je našemu vědomí jako nižší nebo vyšší tóny, které pak prostě slyšíme. Frekvenční rozdíly různých forem tvůrčí síly budeme bezprostředně pociťovat a zažívat jako různé stavy vědomí, přičemž v jejich nejvyšší formě jimi přímo budeme. A když tyto formy projevu označujeme jako nižší nebo vyšší, děláme to ze stejného důvodu, ze kterého jako nižší či vyšší označujeme tón, protože ho tak slyšíme. Když budeme nějaké bytosti, která nemá uši, vysvětlovat, co je to tón, můžeme jí co nejobšírněji popsat vibrace a kmitočty tónů a přesto jí ani zdaleka neobjasníme, jaké to je slyšet tóny, nebo co to vůbec znamená něco slyšet. Ještě hůř budeme moci vysvětlit, že tón může být nižší nebo vyšší. A co pak už vůbec nevysvětlíme, bude, jaký je například rozdíl mezi zvukem flétny, houslí nebo varhan. Kdyby se tato bytost někdy pokusila slyšet a podařilo se jí to, pak to okamžitě, bezprostředně a aniž by potřebovala jakákoliv vysvětlení, pochopí, protože uslyší. Ještě jeden příklad. Tomu, kdo ještě nikdy nejedl kaštany, nemůžeme vysvětlit, jak chutnají, i kdybychom vědecky popsali frekvence a kmitočty jejich chuti, nebo o tom napsali celé knihy. Takový člověk nebude mít ponětí o chuti kaštanů tak dlouho, dokud je sám neochutná. Všechno, co máme v hlavě, je jen vně a není to vědomý stav bytí. Nejsme tím. Chuť kaštanů se stane vědomým stavem bytí teprve tehdy, když ji jazykem ochutnáme, zažijeme a tak se s kaštany stotožníme. Jazyk a všechny další smyslové orgány nám předávají své vjemy jako stav vědomí. Hlava, rozum to ale nedokáže. Vidíme tedy, jak je těžké podat vysvětlení o přeměně tvůrčích sil. Rozumově to budeme vysvětlovat naprosto zbytečně. Podstatu věcí můžeme poznat pouze bezprostředním zážitkem. Rozumem nemůžeme nic zažít, protože rozum není schopný něčím být, pokud někdo těmto věcem správně porozuměl a chce je zažít, pak je musí přenést ze svého rozumu do své podstaty jako stav bytí a musí ji zažít svou vlastní bezprostřední zkušeností, musí jimi být. Když potom ochutná kaštany a zažije jejich chuť, bude to, jako by se jejich chutí sám stal. O přeměně sexuální síly můžeme také podávat vysvětlení jen do té míry, že ukážeme, jak se provádí. Pak už bude muset každý všechny tyto věci bezprostředně zažít a pochopit. Pokud se nebudeme snažit, nikdy nebudeme sto pochopit, co jsou absolutní spokojenost a sebejistota, které člověk zažívá jako vědomý stav bytí, když se naučí přeměňovat tvůrčí sílu z její sexuální do její vyšší formy a může říct, že se jí stal. Jak může minerální roztok vědět a chápat, co se s ním děje, když krystalizuje? Molekuly se automaticky formují do tvaru krystalu, do krystalové mřížky, kterou dokáže vytvořit pouze tento minerální roztok sám, protože on tou mřížkou je. Tak bude moci každý z nás být jen tím, čím je, a to nelze dopředu vysvětlit, protože každý projevuje Boha individuálně, čili je jiný než ostatní. Tak jako minerální roztok
začal něco dělat a nemohl dělat nic jiného, než se stát, být sám sebou, tedy vlastním sebe charakterizujícím já, a projevit svou vykrystalizovanou podstatu, tak musíme i my něco dělat a nebudeme schopni dělat nic jiného, než se stát sami sebou a projevit svou vykrystalizovanou podstatu. Tím bezprostředně zažijeme tajemství tvůrčí síly a skrze bytí ho pochopíme. Jen ti, kteří mu již rozumějí, protože jim už jsou, mohou dávat rady. Naučit se být musí každý na základě vlastní zkušenosti a vlastních zážitků. Jak začneme? Duchovní tvůrčí prací. A jakou? Na to se neptejme. Stejně nebudeme schopni dělat nic jiného, než jen být tím, čím jsme. A jsme tím, k čemu máme chuť. Tedy budeme dělat něco, k čemu máme talent a chuť. A to podle času, který máme mimo práci, jež nás živí, k dispozici. Neboť kolik lidí, tolik osudů, tolik cest. Mužům nebo ženám, kteří mají pevné zaměstnání, při kterém jim už nezbývá moc času na to, aby ho věnovali své duchovní cestě, doporučujeme, aby si každý den našli klidnou chvíli a trénovali meditaci. Kdo začne se sexuální abstinencí, všimne si, že meditace mu jde nesrovnatelně lépe než předtím. Už jsme si vysvětlili, že nevybitá sexuální síla se ukladá, životní napětí se zvyšuje a pak působí na páteř jako mocný stimul, jako silné zahřívání. Tím se automaticky rozžhavují, podněcují a aktivují vyšší nervová a mozková centra jako elektronky v rozhlasovém přijímači. Tento stav se projevuje v našem vědomí tím, že se stáváme bdělejšími, začínáme žít. Teprve teď si člověk všímá, že dosud téměř nežil. Jeho život bylo vegetování, byla to fraška. Dýchal, jedl a pil, dokonce pracoval a přesto měl pořád pocit, že se života neúčastní, že se na něm nepodílí. Všechno mu připadalo jako sen, většinou jako zlý sen. Nebyl přítomný, nežil tady a teď. Nebyl bdělý. Zde na zemi je život náš jen sen. Jako stíny na vlnách se vznášíme a ztrácíme se v něm. Své líné kroky prostorem a časem měříme. Uprostřed věčnosti jsme, jen to nevíme. Herder. Nyní se člověk stává živoucím, vědomým a začíná se osvobozovat od prostoru a času. Cítí v sobě oheň života, začíná se stávat sám sebou. Teď náhle chápe, co Kristus myslel tím, když některé lidi označoval za mrtvé a jiné za živoucí. Popsat tyto stavy je ve skutečnosti stejně nemožné, jako vylíčit chuť kaštanů. Můžeme mluvit pouze v přirovnáních. Slova bdělost, stát se vědomějším než dosud, stát se živoucím a jim podobná, jsou jen slova, která jen nahrazují neexistující výrazy pro tyto zvláštní stavy. Nejlépe to jde vyjádřit asi takto. I když jsme dosud byli pevně přesvědčeni, že jsme bdělí, vědomí a živoucí, teprve působením vyšších frekvencí tvůrčí síly se opravdu probouzíme a vidíme, že jsme nebyli bdělí, vědomí a živoucí, nýbrž jsme jen přežívali a vedli život podobný snu. Spící člověk je ve snu přesvědčen, že je ve svých snových obrazech bdělý a že žije a že snil si uvědomí, až když se probudí do denního vědomí. Právě tak
si člověk uvědomí, že dosud vedl jen snový, stínový život, když se působením dračího ohně postupně probudí. Jak nádherně popisuje tento stav Hans Christian Andersen ve své pohádce Stín a Gustav Meyrink ve své velkolepé knize Zelená tvář. Když zažijeme tuto bdělost, nechápeme, jak jsme dosud mohli věřit, že jsme bdělí a živoucí. Probudí se v nás mnohem vyšší životní oheň, ale tento oheň nepůsobí v těle, necítíme žádné horko, jak by někteří očekávali. Nýbrž ve vědomí na ducha v sobě samém cítíme oheň, světlo. Mnoho lidí toužících po tomto probuzení dělá v meditaci velikou chybu, a sice tu, že chtějí tělesně zažít nějaký mystický stav. Omyl. Všechny tyto stavy jsou výhradně stavy vědomí. To znamená, že já jsem světlem vědomí a tělo s tím má společné pouze to, že se stává mnohem živějším, je nabíjeno novou životní silou, mládne a stává se zdravějším. Stává se mlčenlivým a poslušným služebníkem vlastního já. Žijeme ve vyšším, vznešenějším stavu. Tento stav není žádná hysterie ani záchvat, naopak. Nacházíme se ve vyšším, jasném, zářivém duchovním stavu vědomí, ve kterém jsme mnohem klidnější než obvykle. Při záchvatu se člověk zapomene, ztrácí kontrolu nad nervy, nad sebou samým. V duchovně povzneseném stavu je nesrovnatelně klidnější, ukázněnější a objektivnější než dříve v bdělém stavu. Právě protože je tady a teď, je vědomí mnohem víc, než si kdy myslel, že je možné. V duchovně osvíceném bdělém stavu je zosobněným klidem, zosobněnou sebevládou, je svým vlastním pánem, svým vlastním já. To je skutečná ducha přítomnost, kterou v sobě nepřetržitě zažívá, i když nemedituje. V tomto stavu nemá člověk žádné svědomí, protože se sám stal svědomím. Lidé, kteří meditují, někdy očekávají zjevení či vize, nebo podřímují v polospánku a myslí si, že v meditaci do jejich vědomí pronikne vyšší já jako cizí bytost a vytvoří v nich jiné já, jiné vědomí. Podléhají tak velkému klamu a jen tím ukazují, že o pravé meditaci, ve které se člověk stává sám sebou, nemají ani potuchy. Skutečně duchovní stavy jsou velmi prosté, protože prostě jsme tady a teď. A zcela bdělí, tak bdělí jako jasné světlo slunce. To světlo zažíváme v naprosto jasném, prozářeném, vědomém stavu bytí jako já jsem. Už ani na tato dvě slova nemyslíme, nýbrž tím jsme. Tohoto stavu můžeme dosáhnout také při práci. Práce upevňuje pozornost, pomáhá nám být tady a teď. Mladíkovi, který se Krista zeptal, co má dělat, aby dosáhl blaženosti, Kristus odpověděl jedním jediným slovem. Bdi. Tím řekl vše. I při práci se probouzíme a jsme stále bdělejší a bdělejší, pokud ji děláme s plným soustředěním, zcela vědomně, ale aniž bychom mysleli na to, že jsme bdělí. Jaká práce by to měla být? Nějaká. Neboť není důležité, co děláme, ale jak to děláme. Takže jakákoliv práce, ke které se počítá také každý sport, všechny činnosti, které nás nutí stát se duchem pánem nad hmotou, nad tělem. Kdo kdy s naprostou koncentrací provozoval sport?
Ten zná nadšený a šťastný stav, který zažíváme, když se staneme pány nad tělem a nad přírodními silami. Cirkusový akrobat při nadlidských výkonech během vystoupení zažívá vysoký duchovní stav štěstí a radosti. Je známo, že někteří akrobati, kteří při představení riskují svůj vlastní život i životy kolegů, žijí asketicky jako mniši. Při produkci zažívají mnohem větší radost a štěstí než při krátkém sexuálním zážitku. Pro tuto nesmírnou radost dokonce riskují život. Což by člověk kvůli sexuálním zážitkům udělal jen zřídka kdy. Kdo má přátele u cirkusu, ví, že je mezi nimi mnoho těch, kteří by jako Beethoven prohlásili, není vyššího štěstí, než dosáhnout vítězství nad tělem nebo nad divokou zvěří a toto vítězství ducha já ukázat lidem. Lidé, kteří mimo své zaměstnání mají ještě čas a věnují se nějaké duchovní činnosti, mohou využít této práce jako žebříku vědomí, jako Jákobova žebře. K čemu máme chuť, co nás z celého srdce opravdu zajímá, to bychom si měli zvolit. Je úplně jedno, jestli kreslíme, malujeme, modelujeme, tkáme koberce nebo gobelíny, hrajeme na nějaký nástroj nebo kutíme, pracujeme na zahradě nebo píšeme básně a knihy. Jen bychom se nikdy neměli spokojit s průměrnými výkony, nýbrž vždy jasně usilovat o nejvyšší stupeň. Nic nepomáhá na cestě ku předu a při přeměně sexuální síly v sílu tvůrčí lépe, než vyzařovat duchovní sílu jako tvořivou práci. Něco tedy vytvářejme, ať je to cokoliv. Pak už se nebudeme muset starat o to, jak máme usměrnit myšlenky. Ty budou soustředěné na práci a oproštěné od malého osobního já. Jsme tak silně zakotveni v přítomnosti, že myšlenky, které stále svazují minulost s budoucností, nebudou moci do této trvající přítomnosti proniknout. Aniž bychom si to uvědomili, odpojíme se od času a prostoru. Sexuální sílu přitom automaticky a mimovolně vedeme do vyšších center, kde působí jako magicko-tvůrčí síla. Věnujeme-li se nějakému umění, neměli bychom se starat o to, jestli se staneme uznávanými slavnými umělci nebo ne. Tahle ctižádost vychází z malého já, z osoby, která je marnivá, ale zároveň si nevěří a očekává potvrzení uznání zvenčí. Nesmíme pracovat proto, abychom se stali uznávanými. Tím nejdůležitějším je samotná práce, neboť díky ní se vyvíjíme. Práce, kterou děláme pro radost z práce samé a pro svůj vývoj, taková nás posouvá vpřed. To úplně nejdůležitější je, abychom pracovali, ať už děláme cokoliv, s plným soustředěním, celou duší a s vrcholným zájmem, a abychom s tím nebyli moc rychle hotovi, a to i v případě, že jde jen o obyčejné domácí práce. Skutečný umělec pracuje kvůli práci samé, je šťastný, když je činný. Pro něj je již práce sama nejvyšší odměnou, protože se při ní nachází v povzneseném, osvíceném stavu. Člověku, který svou práci dělá celou duší, je úplně jedno, jestli má velký talent nebo jestli začíná na nižší úrovni, neboť všechno je jen relativní. Z úrovně, na níž se nacházíme, bychom se měli snažit postoupit na vyšší. To je to nejdůležitější. Dostat se výš. I ten největší umělec světa musel také jednou začít na nejnižší úrovni lidství a umění, i když možná před velmi mnoha životy.
Nestrácejme čas a snažme se dělat svou práci tak dobře, jak jen při maximálním úsilí a soustředění dokážeme. Tak zjistíme, že se talent může netušeně vyvíjet. Nespokojme se s podřadnou nebo průměrnou prací. Pokusme se jí provádět ještě dokonaleji, ještě pečlivěji tak, že budeme schopni postřehnout i ty nejjemnější nuance. Pokusme se dokonale seznámit se svým materiálem a zcela ho ovládnout. Uvědomíme si, že naše schopnost koncentrace nemá hranic. Když pracujeme s dosud nejvyšší koncentrací, jaké se nám povedlo dosáhnout, následujícího dne zjistíme, že se dokážeme soustředit ještě intenzivněji a při práci objevíme nové možnosti, které jsme den předtím ještě neviděli. Poznáme podstatu práce a nové, ještě hlubší krásy, které můžeme spatřit až teď, když jsme se posunuli o jeden stupeň výš a už se umíme o jeden stupeň silněji koncentrovat. Otevře se nám nový svět a další světy, o kterých jsme dříve, stejně jako ostatní lidé, neměli tušení. Přitom jsme žili v jejich středu, ale naše oči byly ještě zavřené, ještě slepé. Teď během práce se noříme do nejniternějších světů, až k svému jádru věcí a zároveň i ke svému vlastnímu jádru. I mimo naší práci se nám otevřou další světy. Najednou začneme velmi jasně chápat spisy významných lidí a proroků, kterým jsme dosud moc nerozuměli a které pro nás byly mlhavé a tajemné. Naplní nás nevýslovná radost, nalezneme nové bratry, nové přátelé, kteří k nám budou promlouvat z minulých staletí a tisíciletí napříč časem a prostorem, protože jim budeme rozumět, protože s nimi budeme sjednoceni. Dál budeme pokračovat ve své práci, především na sobě samých. Budeme si užívat čistě duchovních radostí a pocitu štěstí, které se s chvilkovým tělesným potěšením vůbec nedají srovnat. Nepopsatelná blaženost z tvůrčí činnosti naplní celou naši bytost, jak během práce, tak v době odpočinku. Tvořivá síla v nás působí dál. Nemůžeme se dočkat, až se zase vrátíme ke svému dílu, neboť máme pocit, že skutečně žijeme pouze během své práce. Něco se v nás otevřelo. Radost ze svobody a neomezenosti dospěla díky zvyšujícím se tvůrčím silám až k rozkvětu. Máme pozoruhodný pocit, jako bychom nepracovali my, nýbrž jako by v nás pracovalo něco, co všechno ví, řídí nás a ukazuje nám, jakým způsobem můžeme dosáhnout a projevit dokonalou harmonii a dokonalost v práci. Toto něco a já, my oba, jsme v naprosté jednotě. Chápeme, co rozumějí zenoví buddhisté pod pojmem zen a co znamená mystická svatba Unio mystika Rosekruciánů a velkých mystiků, protože jsme je během své práce zažili a zažíváme na sobě. Já a tvůrčí princip Logos jsme jedno. Já a já jsme jedno. Popadne nás horečka, zapomeneme na celý svět. Už nejsme osobou, která má někde ve vnějším světě jméno, neboť jsme se stali kapkou bezbřehého oceánu. Podílíme se na božím tvoření a vytváříme nové světy, když tento náš svět je ještě tak malý, ale cítíme, víme, že v sobě máme schopnost působit v malém stejně tak dokonale, jako Bůh působí ve velkém. Dveře do vnitřního světa se ještě více otevřou a my spatřujeme stále nové světy,
nové nádhery. Poznáváme nové pravdy, dostáváme nové ideje. Odkud? Ze sebe, kde je nevyčerpatelný zdroj z Boha. Jaký je v tom rozdíl? Je v tom vůbec nějaký rozdíl? Všechno jsou to jenom slova. Ideje, které se ve mně zvědomí, jsou světlem, stejně jako zářivé světlo Boží, a já při tomto světle vidím vše, všechny pravdy země a nebes, kam jen nasměřují reflektor svého vědomí. Toto světlo mě naplňuje nevýslovným štěstím a nepopsatelnou radostí. Tělo se těchto radostí také účastní v mém srdci, v mé hrudi, v mé hlavě, nahoře na temeni, v každém mém nervovém vláknu cítím nový život, který mě oživuje, který mi dává životní sílu, odvahu, sebejistotu, život sám, abych už neměl z ničeho, ale vůbec z ničeho strach, ani ze smrti. Vládne ve mně božský, neotřesitelný klid. Já sám jsem tímto klidem a sebejistotou. Nepotřebuji ani neočekávám nějaký důvod, abych mohl být šťastný, protože já sám jsem štěstí. Co by mě ještě mohlo učinit šťastným? Já jsem ten, kdo vyzařuje štěstí. Jsem vědomý nebo nevědomý? Co je to za slova? Co znamenají? Tyto stavy jsou nad takovými pojmy. Já jsem. Nestačí to? Ano. Já jsem ve skutečnosti. Já žiji. Já jsem život. K čemu to ještě potřebuje mé vědomí rozumově vnímat a registrovat? Když jsem se sám stal kaštanem, na co budu psát vědecké pojednání o tom, jakou má chuť, jakou já mám chuť, když jsem sám kaštanem? Musím na to ještě myslet nebo to říkat, když žiji tak, jak jsem ještě nikdy nežil. Nestačí, že já sám jsem radostí, štěstím, bytím. Už nad tím nemusím dumat ani přemýšlet. Slova jako nevědomí nebo vědomí jsou jen slova. Ale nejsem tím, čím jsou. Slova jsou vně, ve vnějším světě, vně mého já, někde v mé hlavě. V mém vnitřním světě jsem já. A ani na toto nemyslím, ale teď to píšu proto, abych to mohla nějak vysvětlit, převést do slov lidem, kteří se touto otázkou trápí. Já jsem nadšení bytí, já sama. Aniž bych na to myslela, aniž bych o tom dumala. Není nic, co by mě mohlo vylákat z mého bytí. Čas, prostor, pojmy vnějšího světa. Pro mě existuje jen absolutní existence, bytí samo, protože já jsem jím. Stav bytí se téměř nedá popsat a vysvětlit, stejně jako není možné vysvětlit, jak slyšet tón, jak cítit vůni, jak ochutnat chuť, jak vidět barvu a tvar. Ti, kteří tyto věci už zažili a vyzkoušeli, se chápavě usmívají, protože vědí, o čem je řeč. Ostatní mohou udělat jen jedno – vyzkoušet si to sami. Tak je to s přeměnou sexuální síly v síly duchovně božské. Kdo to zkusil, může se vědoucně usmívat a tento úsměv je tím dobře známým úsměvem Buddhy, který vše ví, který zná nejvyšší pravdu o Bohu, o věčném já. Kdo to ještě neskusil a nezažil, neporozumí ani tomu, co je na přeměně sexuální síly tak obšťastňující, že to stojí za námahu. Jak bychom mohli například vysvětlit nějaké bytosti, která byla stvořena bez pohlavních orgánů, co je na sexuálním zážitku tak obšťastňujícího,
že lidé, kteří pohlavní orgány mají, jsou kvůli milostnému styku s jistou osobou schopni těch největších hrdinských činů, ale také těch největších šíleností. Lidem, kteří na sobě nezažili přeměnu sexuální síly a skepticky a zamýšleně se nad ní uculují, můžeme jen poradit, aby o tom nečinili žádné soudy a nevyprávěli ubohé vtipy. Nejdřív by měli zkusit tuto přeměnu zažít. Měli by se zamyslet nad tím, proč všichni velikáni, kteří nám dosud chtěli ukázat a vysvětlit pravdu o cestě osvobození člověka z otroctví hmoty všemohoucnosti ducha, se touto cestou sami bez výjimky vydali. Tito duchovní titáni nás učili, že zvědomění vyšších center, ve kterých už nad ničím nepřemýšlíme, nýbrž se tím něčím stáváme, je nejvyšší božský stav. A k tomuto stavu nám jako hnací síla dopomáhá právě síla sexuální, kterou nespotřebujeme při pohlavním styku, nýbrž ji obrátíme dovnitř a přeměníme v tvůrčí božskou energii. Had zakousnutý do vlastního ocasu. Kdo má uši, slyš. A tělo? Neozývají už se pak v něm nikdy sexuální touhy? Jak reagují žlázy? Na jedno nezapomínejme. Sexuální touhy má každé tělo pouze tehdy, pokud já jsem uvnitř v tomto těle. Tělo jako takové je nemá, ale moje touha po božské jednotě se promítá do těla jako sexuální. Mrtvola žádné sexuální tužby nemá. Když dosáhnu božské jednoty, unio mystika ve svém vědomí, tedy když se sjednotím se svým duchem, se svou podstatou a stanu se tudíž celkem, pak už žádné sexuální touhy do těla nepromítám. Ta nejniternější skutečná podstata, duch, nemá žádné pohlaví. Mé tělo se uklidní jako zkrocené zvíře, které mě absolutně poslouchá a přesto žije mnohem intenzivněji a je mnohem potentnější než tělo lidí, kteří jsou ještě sexualitou spoutáni a svou životodárnou sílu vydávají. Při každém pohlavním styku živý tvor trochu umírá. Znovu a znovu vydává svou vlastní životní energii, ať už dosáhne cíle darovat jinému tvorovi nový život nebo ne. Když se staneme celkem, zůstává veškerá životní energie ve službách našeho vlastního těla. Protože s duchovnělou sexuální energií tvůrčí sílu používáme a vyzařujeme i skrze tělo. I to sebemenší nervové vlákno je nabito tímto nejvyšším magicko-božským proudem. Tak můžeme pochopit, proč většina velikánů, kteří kráčeli před námi na dlouhé cestě k cíli, měla velmi zdravé tělo a dožila se neobvykle vysokého věku. Zmíníme jen dva příklady, které jsou všem známy. Svatý Antonín začíná v 90 letech obdělávat půdu na Sahaře a sklízí na poušti tolik pšenice, že z ní od té doby může žít. Ve 104 letech navštěvuje svatého Pavla, kterému je v té době 112. Antonín musel více než 2 dny putovat pěšky, než došel na místo, kde se Pavel zdržoval. To jsou historická fakta, která nechal sepsat Atanáš, tehdejší biskup Alexandrijský. Mohli bychom uvést ještě mnoho autentických příkladů toho, jak dlouho zůstali tito velikáni, kteří žili zcela asketicky, zdraví a práceschopní až k nejzazší hranici lidského věku na zemi. Ale není důležité, že člověk žije dlouho, nýbrž, že žije zdravě. O své tělo se musíme starat jen do té míry, abychom ho udržovali zdravé, v absolutní rovnováze a nebeském klidu. Jako slunce rozlévá své paprsky rovnoměrně do prostoru, tak musíme sílu, která je naším já, řízením vědomí vyzařovat všemi nervovými centry.
Neboť nezapomínejme, že naše pohlavní žlázy nejsou určeny jen k zachování druhu, ale také hrají již zmíněnou důležitou roli pro naše vlastní tělo. Vedou v těle životní proud a na tomto proudu závisí mládí těla. Rovnováha, harmonie, jistota a klid, jak v mé duši, tak v těle, a jsem pánem ve svém domě. A největší nepřítel člověka, strach, mi nemůže ublížit, stejně jako temnota nezmůže nic proti světlu. Štěstí a vnitřní radost, kterých tímto způsobem života dosáhneme, jsou tisíckrát větší než dřív, jako má duch tisíckrát větší sílu a moc než tělo. Duch je příčina, tělo důsledek. Tělo je jen odrazem ducha a sexuální radost i ta sebevětší rozkoš jsou jen odleskem radosti, naplnění a štěstí, které člověk zažívá pomocí sexuální síly, přeměněné v síly tvořivou logos a které si uchovává jako stav vědomí. Neboť já jsem jím. Toto štěstí nevydáváme, abychom ho pak znovu museli vybudovat a znovu prožívali a ztráceli, dokud se tělo neopotřebuje, nevyčerpá a nestane impotentním. Uchováváme si vnitřní božskou radost, neustále ji v sobě nosíme. My sami jsme touto radostí a ona den ode dne sama roste jako pohádkové zlaté jablko lásky, ze kterého čím víc jíme, tím víc roste. Tvůrčí síla, kterou zvyšujeme duchovní koncentrací, stále narůstá, dokud vědomně nedosáhneme bezbřehosti božského já. A na tomto mohutnění tvůrčích sil se podílí také naše tělo. Z vyšších frekvencí rozšiřujícího se vědomí se stává stále zdravějším a poddanějším služebníkem ducha. Záleží na lidech, jak využívají své tvořivé síly, jak je prožívají, jak s nimi hospodaří. Teď už chápeme, proč lidé, kteří dosáhli nejvyššího stupně, tedy proroci, sibyly, boholidé, svou sexuální sílu už nevydávali. Nebyli to žádní pošetilci, kteří by zahodili něco, co přináší radost a požitek. Vědomně v sobě zažili druhý pól a tak už nemuseli hledat doplnění zvenčí. Sami sebe doplnili, z poloviny se stali celkem. Sami se vědomně stali tvůrčí silou logem, svým vlastním božským já. To je přeměna sexuální síly v duchovní božskou tvůrčí sílu. To je vzkříšení ze smrti do věčného života. A tajemství sexuální síly spočívá v tom, že nejdříve, co by pojítko mezi hmotným a duchovním světem, dopomůže lidskému duchu k tomu, aby se narodil do hmotného těla. Potom ale člověka nutí a pomáhá mu jako hnací síla k tomu, aby využil sexuální síly jako paliva a sám rozehrál svá vyšší nervová a mozková centra a tím pozvedl své vědomí, které je ještě v těle, až k božskému vševědomí. Proto musíme této možnosti využít ještě během svého pozemského života, dokud jsme ještě v těle, abychom dosáhli konečného cíle každé živé bytosti, abychom dosáhli Boha. Vezměme si jedno přirovnání. Kousek dřeva touží celou svou bytostí po ohni. Je studený, tuhý a bez života a přeje si být rozžhaven. Touží potom, aby žil, aby byl povznesen. Vší silou touží po božském ohni. Pak je jednoho dne zapálen, začne hořet a tak se sjednotí s ohněm, který ho rozpaluje, oživuje a povznáší. Ale právě proto, že oheň ho rozžhavuje a oživuje, dřevo zhoří, stane se popelem a zemře. Dřevo neví, že existuje vykoupení z této smrti a že je možné dosáhnout vzkříšení. Kdyby využilo doby, ve které hoří,
a přeneslo by během ní své vědomí ze dřeva do ohně, aby se v ohni stalo vědomím, aby s ním splynulo a samo se stalo ohněm, pak by jeho vědomí při smrti dřeva nemuselo zemřít. Pak by mu mohlo být jedno, že se ze dřeva, kterým jednou bylo, stane popel, nebo jestli oheň, kterým se teď samo stalo, spálí či nespálí další kousky dřeva. Jako oheň by přece potom mělo možnost dál existovat ve své neviditelné, neprojevené duchovní formě, když oheň zrovna nic nespaluje. S ohněm by také dál existovalo vědomí, které kdysi bylo dřevem ve své znovuzrozené, vzkříšené skutečné podstatě jako oheň. Naše cesta je stejná. Až si my, lidé, uvědomíme, že nemusíme umírat se svým hmotným tělem, pokud využijeme čas a příležitosti a přeneseme své vědomí ze své lidské bytosti do ducha, do hořícího ohně, do života, dokud žijeme, dokud hoříme ohněm ducha, potom naše vědomí se smrti těla nezemře. Znovu se zrodíme a povstaneme v ohni, v duchu, v životě, jak říká svatý Pavel. Proč se bojíš smrti? Všichni se měníme, ale ne všichni usneme. Musíme tedy využít času a příležitosti, dokud žijeme v těle, dokud nás duch oživuje a spaluje a naše tělo má ještě svou plnou potenci. Duch nám dává život. Pokud se tedy ve svém vědomí ještě během spalování, během života, ztotožníme se svým ohněm, se svým duchem, pak se sami probudíme v životě, staneme se vědomými na nové úrovni, tedy staneme se životem samým, který nikdy nemůže zemřít, právě proto, že je to život. Pak se sami staneme ohněm, duchem, životem, logem, který vše tvoří a svým ohněm oživuje a udržuje. Vždy jsme jím také byli, jen naše vědomí vypadlo z duchovního rajského stavu a propadlo se do dřeva, do těla a ztotožnilo se s ním. Pokud ale není člověk ve své skutečné podstatě vědomí, zemře s jeho tělem i jeho vědomí a to pro něj znamená smrt. Když se ale během svého pozemského života, během své inkarnace, tedy dokud je spalován ohněm ducha, stane vědomím ve své skutečné podstatě, ve svém vyšším já, ve svém duchu, pak jeho vědomí se smrtí těla neumírá, nýbrž zůstane vědomé a žije dál, jako kapka vody v oceánu ve stavu vševědomí v Bohu. To je v křesťanské terminologii z mrtvých vstání a v orientálním názvosloví nirvána. A jak nás učili všichni velcí proroci, všechny sibily a všichni boholidé, kteří žili na zemi, dosáhnout tohoto stavu vědomí, tohoto ztotožnění vědomí se životem, s věčným bytím, s Bohem, je ten nejvyšší cíl, kterého ale může dosáhnout každý člověk. To je vysvobození ze zákonu hmoty těla, vykoupení ze smrti a z ukřižování našeho ducha na dvou velkých trámech času a prostoru. To je zvědomění probuzení v životu samém, v samotném Bohu, vysvobození z nemohoucnosti nevědomého ducha v těle. Tomuto vzkříšení v novém vědomí nás učí Kristus. Učí to východní jogické a náboženské filozofie, učí to středověcí alchymisté, rosenkruciáni, učí to všechna náboženství minulosti a přítomnosti a každý velký zasvěcenec. To je jádro každého náboženství, neboť existuje jen jedna pravda a jedno tajemství našeho bytí. Všichni osvícenci spatřili a učili jednu a tutéž pravdu,
i když jádro svých učení zahalili a skryli do různých roušek podle své rasy a klimatických podmínek své země. Kvůli rozličnosti náboženství nám byly předkládány různé cesty, jak to vyžadovali nadání a povaha jednotlivých národů, ale tu nejkratší cestu k Bohu, tedy jak s pomocí sexuální síly, co by paliva, zažehnout vyšší nervová a mozková centra a získat tak magické síly, které lze vyvinout pouze z mladistvého potentního těla, nás učili v Evropě už v 16. a 17. století takzvaní alchymisté Rosenkruciáni. Křížové výpravy byly vlastně příčinou toho, že se k nim dostalo vědění orientálních zasvěcenců o kameni mudrců. Mluvili o Atanoru, ve kterém musí nepřetržitě a rovnoměrně hořet oheň, aby bylo možné vyrobit kámen mudrců, ono velké dílo. Z jejich spisů a geniálních kreseb je zcela jasně patrné, že kámen mudrců zhotovovali ze samotného člověka. Atanor je lidské tělo. Drak je tvůrčí síla působící v těle a dračí oheň je sexuální síla, která je při abstinenci vedena vzhůru a používána jako palivo. Kámen mudrců je božské vševědomí a jeho magicko-duchovní moc nad celou přírodou. A elixír života je oheň, který teče jako voda a ohnivá voda, tedy vysoké frekvence božského sebeuvědomění, které člověk dokáže vědomně vést a vyzařovat do těla, stejně jako dokáže přivést do kusu železa elektřinu a magnetismus, těmi ho nabít a tak zmagnetizovat nebo zelektrizovat. Křesťané říkají tomu proudu krev Kristova, Rosenkruciáni elixír života. To je životní proud logu života, božského já. Velcí zasvěcenci, proroci, sibily, velekněží a velekněžky velkých národů, minulosti a boholidé, kteří se čas od času objevili na zemi, nebyli a nejsou žádní blázni. Nikdy by pro nic za nic nezahodili sexuální radosti, které mnoho lidí považuje za jediný smysl a cíl života, kdyby za to výměnou nedostali něco tisíckrát hodnotnějšího. Vyměnili jen dřevo za oheň. Vyměnili tělesné, velmi krátkodobé, pomíjivé radosti za zdroj všech radostí a veškerého štěstí, za věčnou a nepomíjivou podstatu veškeré potence, jež přináší blaženost, svobodu a všemohoucnost. Co je nám milejší? Gejzír, který čas od času vytryskne, nebo vulkán, který vře v samých hlubinách země a je zdrojem a příčinou všech gejzírů a všech sopečných výbuchů? Mystická svatba, která je popisovaná i v Bibli, písni písní a ve zjevení svatého Jana, je spojení lidského vědomí se skutečným já, s božským duchem pomocí zduchovnělé sexuální síly. Dnes již klasické pohádce o šípkové růžence nacházíme tutéž pravdu. Spící růženka, spící vědomí, je probuzena k věčnému životu silou lásky, ohněm sexuální síly, polibkem prince, ohnivým dotekem ducha, dotekem skutečné podstaty. Také báje o Siegfriedovi hovoří o tom též. Siegfried porazí draka mečem vědomí a potom se vykoupe v dračí krvi, která mu dá věčný život a nadpřirozené magické síly. Pak projde ohnivým kruhem, který obklopuje spící Brunhildu a polibkem, stejně jako princ v šípkové růžence, ji probudí k věčnému životu a k nepomíjejícímu spojení.
Dva póly se najdou, aby spolu mohli znovu spočívat v absolutní rovnováze. Mohli bychom uvést ještě mnoho symbolických příběhů a legend, které nám vyprávějí o tomtéž tajemství probuzení lidského vědomí do věčného božského vševědomí skrze oheň nevydané sexuální síly, ale to bychom zašli moc daleko. Skutečností je, že člověk v sobě tuto možnost má, byť si toho není vůbec vědom. V našem nevědomí bydlí Bůh a jak již bylo zmíněno, oba póly spočívají v sobě v Bohu. Člověk myslí a žije pohlavně jen do té doby, dokud se jeho vědomí ztotožňuje s jeho tělem. Když se ale svým vědomím probudí v Bohu, přestane se vnímat jako pohlavní bytost a zmizí i jeho představy o pohlavích a on najde v sobě v odhaleném nevědomí, které se tak stane vědomím a není již tedy v tomto stavu nevědomím, onen druhý pól, svoji doplňující polovinu, která dosud vždy byla v něm, avšak v latentním nevědomém stavu a sjednotí se s ní. Teď, když se v něm, řečeno v první osobě, ve mně stalo vše vědomím, takže už nemám žádné nevědomí, se ve mně stal vědomím i druhý pól a já si uvědomuji, že i tento druhý pól jsem já sám. V partnerovi opačné pohlaví, se kterým jsem pociťoval vnitřní jednotu a pokoušel se jí zažít a uskutečnit i v těle, jsem hledal tuto polovinu, která ve mně byla latentní, spící jako šípková růženka svého absolutního skutečného já, ve kterém obě poloviny vždy spočívaly, spočívají a spočívat budou až na věky věků, neboť k sobě patří, neboť oběma těmito polovinami jsem já sám. Když dosáhneme božské jednoty dokonalého vševědomí, staneme se vědomými v absolutním androgynním oboupohlavním stavu. Rosenkruciáni nazývali člověka, který tohoto stavu dosáhl, hermafrodit. Tento výraz je složen z dvou řeckých jmen Hermes a Afrodita a znamená, že tento člověk uskutečnil ve svém vědomí oba póly. Rosenkruciáni znázorňovali hermafrodita se dvěma hlavami, protože dosáhl svého osvíceného stavu ovládnutím sexuální síly, kterou použil jako palivo a posazovali ho na draka, vládce tohoto světa naší země. Neboť sexuální síla na zemi vládne. Veškerá svatá písma lidstva o tomto androgynním či hermafroditním prastavu hovoří. V Biblii je vylíčen na příběhu Adama, který byl nejdříve androgynní bytostí, mužem a ženou zároveň. Teprve, když upadl do hlubokého spánku, tedy když ztratil svůj stav božského vědomí a stal se nevědomou bytostí, oddělil se od něj vně negativní pól, ženský princip. Tu oděl Bůh oba do šatů, do kůže, jak se v Bibli píše. To znamená, že se jejich duch oblékl do hmotného těla, které projevuje pouze jedno pohlaví, a tak získali i pohlavní vědomí. Uvěřili, že jsou muž a žena a zapomněli, že jejich já je duch a celek. Androgynního prastavu nemůžeme podle dnešního řádu přírody dosáhnout v těle. Je to možné pouze v duchovním stavu, v pravědomí. Tento božský prastav, ve kterém spočívají oba póly v sobě, můžeme zažít ve svém vědomí jako stav vědomí. Je ale třeba zdůraznit, že tělo člověka, který již dosáhl té nejvyšší úrovně, dál beze zmen patří jen k jednomu pohlaví.
I když jogickými cvičeními zvědomíme druhou latentní polovinu své bytosti a spojíme se s ní v jedno, i potom zůstáváme v těle mužem nebo ženou. V žádném případě se z nás tudíž tělesně nestane hermafrodit. Něco takového na tělesné úrovni by byl podle dnešního přírodního řádu abnormální chorobný stav. Rosenkruciáni tedy používali výraz hermafrodit pouze v souvislosti s vědomím. Všechny stavy, které zažíváme během svého vývoje, jsou výhradně stavy vědomí. I když v sobě zvědomíme i druhé pohlaví, je to dál pouze duchovní stav. S tělem to má spojitost jen do té míry, že už přestane mít pohlavní touhy. Touha není v těle, jak již bylo řečeno. Mrtvola žádné sexuální touhy nemá. Nýbrž ve vědomí člověka, dokud se stotožňuje s tělem. Duch se při početí propadne do těla, vytvoří si tělo podle svého obrazu a oživí ho. Protože hmota izoluje a nepropustí světlo ducha, ztrácí duch své duchovní vědomí, stává se tělesnou bytostí a uvěří tomu, že je tělem. Následkem toho promítá své hledání ztracené jednoty do těla a tak vzniká v těle sexuální pud. Neboť žlázy jsou oživeny a pracují také působením ducha života. Když duch v těle znovu dosáhne svého duchovního vědomí a uvědomí si, že je duchem, pak se stane ve svém vědomí celkem a ustává i sexuální pud. V tom tkví tajemství, proč lidé probuzení na duchu ve své skutečné podstatě, tedy svědci, proroci, sibyly a boholidé, už žádné sexuální touhy nemají, ačkoliv jejich tělo stále projevuje jen jedno pohlaví, a proč bez potíží vedou zdrženlivý život, bez chorobného potlačování, bez neklidu. Abychom se vyhnuli všem nedorozuměním, chtěla bych zdůraznit, že tyto osvícení lidé se tím, že se stali celkem, nestali impotentními, jak to rádi tvrdí neznalí. Ti, kteří dospěli až k cíli, se stali vědomými u samého zdroje veškeré potence, používají své síly podle své vlastní vůle a dveře ke každému projevu, tedy i k sexuálním projevům, jsou jim otevřeny. Nejsou to tedy impotentní, nýbrž vyrovnaní, harmoničtí, zcela klidní a ukáznění lidé. Tyto pravdy a tyto zákony nosí každý člověk ve svém nevědomí. Hledáme absolutno. Nemůžeme přijmout žádné kompromisy. A proč? Protože v sobě toto absolutno, tento celek, již máme. Protože my sami jsme jím již od pradávna byli a jsme. Naše já je čistý duch. A ten nezná žádné rozdělení, žádné rozdvojení na dvě pohlaví. Když se staneme vědomými ve svém opravdovém já, odpadne od nás všechna pohlavnost jako skořápka od zralého plodu. Stejně jako dítě, když vyroste, si bez bolesti a bez obětí přestane hrát z vojáčky. A tělo nás poslouchá, protože sexuální síla už nedráždí žlázy, ale je využívána jako tvůrčí síla ostatními vyššími centry. Každý člověk může tyto skutečnosti sám zažít, když se pokusí jít po této nejkratší cestě, kterou jsme si zde popsali. Nikdy nesmíme mít strach z toho, že by nám Bůh něco vzal, aniž by nám za to dal něco mnohem hodnotnějšího. On žije v nás jako naše nejniternější podstata, jako naše opravdové já. On sám se chce v naší pozemské lidské bytosti uskutečnit.
Dokud jsme nevědomými bytostmi, žije Bůh v našem nezměrně velkém, nekonečném nevědomí. A když se v sobě staneme zcela vědomými, žije Bůh v nás jako naše vlastní božské já. Kdo má uši, slyš, co praví duch. Tomu, kdo zvítězí, tomu dám jíst ze stromu života v božím ráji. Buď věrný až na smrt a dám ti vítězný věnec života. Zjevení Jánovo, 2. kapitola, verš 7. 10. Konec kapitoly. Poslouchali jste projekt Duchovní audioknihy. Děkujeme za poslech. Budeme vám vděční za každou korunu nebo euro, který